Králové tribun Facebook z... Tyjo, to se skoro stydím číst. Do Ostravy nejezdí, protože ti nepomůže ani Antifa. Fetko, zajebá, jinak ty srabe stále platí to setkání, které nebude pro tebe příjemné, ty kryso. I takový se najdou. Ale já vás zdravím, já se jmenuji Ivan Bartoš, jsem předseda Pirátů a napadlo mě projít nějaké věci, které nám píšou lidi, nebo mě píšou lidi na Facebooku, na Instagramu, nebo třeba přes e-mail a touhletou formou jim na to odpovědět. Ne, že bych neodpovídal na těch sítích, dělám to dnes a denně, ale některé věci možná měly zaznít takhle natvrdo, nebo i třeba v nějakou veselější formou, protože svět informací a internetu je obrovský a spousta věcí se tam ztratí. Tak jdeme na to. A jako první tady máme Max Hastík, běloruský Instagram. A tohle je ve vládě, bída děsa utopení. Hele, Max Hastíku, běloruský, sněmovna se volí ve volbách, tam se sestavuje vláda podle stran, který mají ve sněmovně většinu. Tady nám vládne ANO Andreje Babiše se sociálníma demokratama, podporují je komunisti a SPD. Piráti nejsou ve vládě, ale možná jsi to nechtěl napsat nám, ale právě té vládě. Tak já doufám, že sleduješ, co dělají Piráti ve sněmovně a že tahle ta věc nebyla určena nám, protože to by vypadalo, že se té politice vůbec nevěnuješ. Netuším, kdo by ho volil, když takhle vypadá. Ani se nesměje. Moje babička se ho bojí. Richard Nešťastný, Facebook. No to je možná trochu to nomen omen Nešťastný. Richarde, nebuď nešťastný. Nás minulý volby volilo 11% voličů a i když to jádro těch lidí je mezi 25 a 45 lety, tak i mezi Pirátama jsou a volej nás i lidi, kteří jsou starší, seniori, ale klidně přes 70. No a já nevím, tak já se směju, když je něco legrace a jsem smutný a mračím se, když mě něco štve, tak možná si mě zachytil, nebo jste mě zachytil zrovna v nějakém momentě, kdy jsem nebyl šťastný, ale jak vidíš, tak se umím smát. No a babičce, ať se nebojí, jsou tady jiní gauneři a jiní lidi, kterých je potřeba se bát. Jsou samý negativní věci, tak uvidíme. Došly peníze na fitko, když tak poprosím číslo účtu a nějaké vám rád pošlu, abyste nemuseli být na hřišti, které je asi do 13 let nebo tak nějak. Zajímavý tady na tom Instagramovém vzkaze od pana Hakuza Wegnera, je to taková věc, která se mi občas stane, já se lidem nesměju, tak on tady figuruje nějakým věkem dětí, tak abyste se nepíše, jo, abyste, ale k meritu věci. Já to moc nerozumím, já chodím cvičit s kamarádama na workoutový průlesky, to je taková lepší zeměkoule, jak si možná někdo pamatuje z hřiště za barákem, tak asi si myslí, že chodit do fitka je lepší a jestli nám chce poslat nějaký peníze pirátské straně třeba na kampaň darem, klidně může, ale já si myslím, že lepší je cvičit v přírodě. A my chodíme v 6.30 ráno, to tam moc 13-letých dětí není, ale to já jsem rád, že 13-letí děti cvičejí na průleskách a nečumějí do televize, jako jsme to dělali my, anebo nemastějí na PlayStationu, jako bych to rád dělal, kdybych na to měl čas. Tak si počtěte, vnímandi, co chcete udělat. Myslíte, že 70 let je vada, u vás je vada už ve 20 a výš, Kotous. Stanislav Kotous, překvapivě, protože to přišlo e-mailem, tam se lidi podepisujou. Je to e-mail s názvem Piráti chtějí odebírat seniorům řidičáky nad 70 let. No, tak to není pravda, za prvý. A za druhý je to asi jeden z takových těch e-mailů, co lítají různě po síti, říká se tomu hoaxy nebo fake news. Lidi jsou docela zvyklí, že co někde si přečtou, třeba s nějakým obrázkem, tak mají tendence tomu věřit, ještě když se jim to hodí do nějakého jejich představy světa o pirátech. No tak my na tyhle věci odpovídáme, dokonce jsme zřídili i stránku na našich piráti.cz/hoaxy, kde prostě tady ty dezinformace, které různě šířejí lidi na schvál nebo třeba i nevědomky, se snažíme vyvracet a uvádět na pravou míru. Já si myslím, že řidičák
by měl být člověk, který je schopný řídit v dané chvíli, který má řidičské zkoušky. Samozřejmě, když je člověk, řekněme, starší, tak jsou i povinný ze zákona kontroly na to, jestli ještě způsobilý k řízení motorového vozidla, ale rozhodně jsem nikde neviděl ani nikde neslyšel, že by Piráti chtěli odebírat řidičáky lidem nad 70 let. A pozitivní z Instagramu od Vladimíra. Gratulace, ale doufám, že vám nepřiměřeně nenaroste ego a ten opoziční boj proti diktatuře proletariátu Bureš a Zeman myslíte vážně. Já jsem asi 10 let svýho života věnoval pirátské straně, takže asi to myslíme vážně, myslím si, že i ta naše práce v té sněmovně tomu odpovídá. A já mám takový heslo, který teda zaznělo i v nepříliš oblíbeným novým dílu Hvězdných válek, kdy tam ta jedna pilotka říká tomu svýmu kamarádovi, že nebojujeme proti něčemu, co nenávidíme, ale bojujeme za to, co milujeme. Takže jestli tam je v tuhle chvíli ten, kdo tropí zlo, Andrej Babiš, no, jak tady píše Bureš, nebo Zeman, ono to je docela jedno, prostě důležitý je vědět, co člověk chce, mít tu vizi, no a snažit se, protože ani ta demokracie není zadarmo. Takže já doufám, že to dává smysl, co děláme, že nabízíme tu alternativu. No a ten růst toho ega, tak když člověk ztratí pokoru a začne si myslet, že je mistr světa amuleta, tak to riziko tady je. No, ostatně to se stalo těm politikům, co přišli po revoluci a to, že jim to ego narostlo, tak proto přišel Babiš a uspěl. No. Aj, teď jsem tady našel pecku z Instagramu, Králové tribun Facebook, z***e. Tyjo, to se skoro stydím číst. Do Ostravy nejezdi, protože ti nepomůže ani Antifa. Fetko, za***a, jinak ty srabe stále platí to setkání, které nebude pro tebe příjemné, ty kryso. I takový se najdou, tak já zdravím do Ostravy, já jsem se tam fotil u suprovýho grafity, kousek od Baníku. Já teda fandím spíš Bohemce a když to jde Jablonci, protože jsem Jablonečák, tak Jablonci, tak já do Ostravy občas jedu a ten zbytek, no tak co, no, jenom není úplně dobrý lidem vyhrožovat v reálu ani na Facebooku nějakým násilím, myslím, že se to nedělá, ale i s lidma, kteří jsou hodně ostrý, já společnou řeč dokážu najít. Ale vyzkoušeli jsme tady tenhle ten novej formát videa, kde odpovídám na různý reakce lidí na internetu, ať je to Instagram, Facebook, TikTok nově, nebo třeba e-mail. Je to zvláštní to vyprávět takhle, protože já si s těma lidma normálně píšu, na rozdíl od jiných politiků, tam nesedí tým nějakého předsedy, který se ještě podepisuje tým nějakého předsedy, nesedí tam žádná agoška, takže spoustu těch věcí už jsem zodpovídal několikrát, některý třeba stokrát, tak třeba tady to video, co jsme natočili, ušetří čas některým lidem psát třeba nějaký hejty nebo se ptát na nějaké věci, které jsou zřejmé, které někde četli. A jestli ne, tak já z toho Facebooku nikam nemizím, takže se mě můžou zeptat znova a snažím se odpovídat na všechno.